Vážené dámy a pánové, uvolňování břišní stěny umožňuje volný pohyb bránice nahoru a dolů. Jestliže se břišní stěna zpevní, pohyby bránice se víceméně zastaví. Proč zpevňujeme břicho? Předpokládejme, že by nyní na mě zaútočila strašlivá jezevčice Betinka. Co udělám? Stáhnu břišní svaly a mám perfektně ochráněné vnitřní orgány. Břišní svaly se upínají na dolní žebra, zpevnil jsem i krajinu srdce. I srdce je v bezpečí. Ale za jakou cenu? Člověk prakticky přestává v této oblasti dýchat. Dýchá nejvýš pod klíční kosti, což je tak akorát, aby se nezadusil. Jak tento problém vyřešit? Roztáhněte prsty a dlaně umístěte tak, aby středy dlaní byly ve výši pupku. Malíky jsou někde u pánve a palce u dolních žeber. Pokrčte nohy v kolenou a zpevněte hýždě, to vám narovnal bederní páteř. Předpokládejme, že nyní Betinka zaútočí. Co udělám? Pošlu Betinku backendem. Kam pošlu Betinku? Za paničkou. Břišní stěna ví, že je chráněna a lépe se tak uvolní. Břišní dýchání, dámy a pánové, sklidňuje samo o sobě. Sklidňující efekt dýchání do břicha bude ale větší, jestliže prodloužíte výdech. Tedy nádech, výdech, výdech, výdech. Pohyby loktu a rukou vám navíc krásně rozpohybují dolní žebra. Dýchání je daleko efektivnější a účinnější. Pokud situace neumožní, abyste pohybovali rukama před břichem, stačí stáhnout ramena a můžete takto klidně volně dýchat do břicha. Cvičení usnadní, když se člověk představí mezi pupkem a páteří velkou kouli. Koule se při nádechu zvětšuje, při výdechu zmenšuje, zmenšuje a zmenšuje. A tím se, vážené dámy a pánové, dostáváme k první velké kulové pravdě, která zní: kdo má kouli, ten se má. Proč se má? Protože má dost kyslíku, energie, kterou může vhodně použít. Je klidnější, lépe mu to myslí. A je-li dáma, je navíc přitažlivější. Takže, vážené dámy a pánové, pamatujte, kdo má kouli, ten se má. Děkuji vám za pozornost.